Dobrý večer, dámy a pánové, dobrý večer. Já jsem si říkal, koho dneska pozvat do našeho kabaretu. No a říkal jsem si samozřejmě člověk, který je, dá se říct, v manéži jako doma. Navíc je to král, valašský král, pan Bolek Polívka na naší scéně, takže já ho tady vítám v Nymburce. Dobrý večer. Ano, vážení přátelé, dobrý večer, já vás vítám. Naši improvizované také manéž, vaše manéž, a teď je to moje manéž. Vážení přátelé, já jsem k vám přijel z takového města, které se jmenuje Olšany u Brna. Víte, kde to je Olšany u Brna? To je u Brna. Od tam jsem přijel, tam žiju, tam mám rodinu, tam mám kamarády, tam jsem měl farmu. Že nemám, to vůbec nevadí. Vážení přátelé, říkal jsem si, že mám tam přátelé, jak jsem říkal, například Peca. Znáte Pecu. Peca, přátelé, vypráví takové historiky vždycky zajímavé. Teď jsem vyprávil, že se to údajně opravdu stalo u nás v Olšanech u Brna. Taková krásná letní příhoda. Dva mladí lidé vám leží takhle na té trávě pod tím sluncem, že leží tam. Chlapec a dívka to byli. Měli se rádi. Vůbec se nezajímal registrované partnerství. Leželi tam, ten chlapec byl takový nesmělý, takový červený nos měl. Nebylo to z rumu. A ten Ogar tam takhle ležel vedle té slečny, vedle té dcerky a říkal, lásko moje, můžu ti říkat Sněženko? A říkal, tož můžeš mi říkat Sněženko, a proč jako Sněženko? A říkal, ty jsi moje první. A ona povídala, aha, a můžu já tobě říkat Boeingu? On říkal, proč Boeingu? Dobře, ty jsi můj 747. Taková ze života historika. Přátelé, dovolte mi, abych teď v naší manéži přivítal taky moji bývalou ženu, moji ex-choť, jak s oblibou říkám ex-choť, známá francouzská herečka Chantal Poulain. Ať jsme světoví tady, Chantalko, já tě tady vítám. No, dobrý večer, ve zdraví, Chantal. Dobrý večer, zatliskej klidně, můžeš mi. Já jsem ráda, Ježíš. Vážení přátelé, já bych chtěl povědět, že já s Bolek Polívka už nemám nic společný. Jediné, co máme společný, je náš syn, Vladimír. Je už velký herec, možná znáte. Ale protože já bych tady řekla historku, když on byl ještě malý chlapec a my jsme natáčeli film. Ten film se jmenoval Vyhnání z raje. Natáčel režisér Vera Chytil. Možná znáte. A tam je scéna, co se natáčel na Nuda pláž. Jako jak tam ty na chaty. A my jsme tenkrát neměli chůva ještě pro malý Vladimír, tak my ho vzali s sebou na to natáčení, na to Nuda pláž. Vladimír takový zvědavý chlapec byl a hned se ptal, mamíko, jak je možné, že jeden pán je tam dole vyvinutější a druhý zase, že má menší? Tak co mám na to malé dítě odpovědět? Tak jsem řekl, no víš, to je podle chytrosti. Že chytřejší má větší, méně chytrý, menší. Vladimír se s tím spokojil, odešel. Za chvíli se vrátil, oko navrhla a povídá, maminko, podívej, tamhle je tatínek, kouká tam na tu blondinku a je čím dál tím chytřejší. Tak si ještě vyřídíme. Vážení přátelé, hezký večer.